Kam jede žablíka doleva? Kam jede? To je nějaký nováček. To je nováček. To je nováček. Tati, tak to je nováček. On tam nemá začáteční. To je nováček. Jedem na statek? Jedem na statek, jestli tam udělali novia. Počkejte, lidi, já vám udělám ještě tohle. Já vám tohle ještě natočím. Já si myslím, že už to tam udělali, ale oni tam něco drtili. Ne, tam jsou furt ty hromady. Tam jsou furt ty hromady. Že? A kdyby fakt jela doleva, tak to by byla asi, nevím, Scania. Ale co tady dělají?